Wikipedie je pravděpodobně nejsmělejší, největší, nejrozsáhlejší pokus koncentrovat lidské poznání dostupné v podstatě v mnoha jazycích, mnoha lidem globálně. Dá se říct, že to je největší katedrála poznání lidské historie. A já mám tu radost, že jsem pozval k rozhovoru Britských listů a regionální televize Anatola Svahilce, slemera, čili slembásníka, wikipedistu a politického aktivistu. Dobrý den, Anatole. Dobrý den, Bobe, děkuji moc za pozvání. My bychom se dnes v tom relativně krátkém rozhovoru věnovali právě vaší aktivitě wikipedisty. Jak jste se k tomu dostal? Jenom krátce, kdybyste dokázal shrnout. Velmi krátce, já jsem se k tomu dostal vedle toho, že mě vždycky třeba bavila historie a konkrétně encyklopedie, tak k tomuhle konkrétně jsem se dostal způsobem takovým, že se věnuju žánru, kulturnímu žánru, který se jmenuje slam poetry. Ten žánr je trošku problematický v tom, že nemá úplně český ekvivalent, prostě ve všech možných jazycích se tomu říká prostě anglicky slam poetry. A vedle toho, že jsem samozřejmě Wikipedii aktivně používal, tak jsem v určitý fázi zjistil, že ve chvíli, když se věnuju slam poetry, a to bylo v době, kdy jsem se slamu věnoval zhruba půl roku, tak mně přišlo vlastně škoda, že to na Wikipedii není nějak zaznamenané. A teďka teda, abych se dostal k nějakému jako úplnému číslu, tak teďka vlastně ta moje bilance i s tou anglickou Wikipedii, tak je nějakých, dejme tomu, 730, možná 740 článků. Jste velmi výkonný wikipedista vzhledem k délce vaší wiki kariéry v současnosti. To je skvělé. Asi tomu hodně pomáhá i ta covidová karanténní doba, kdy slemeři nemohou zas tak jednoduše vystupovat. Já jsem se chtěl zeptat na to, jaký postoj v současnosti vůči Wikipedii vy sám vnímáte z veřejnosti, protože domnívám se, že dnes pořád ještě vládne taková představa, že Wikipedie je nějaký nedůvěryhodný provizorní zdroj informací. Já se domnívám, že to tak není, ale jak to vnímáte? Jak je to vnímáno vlastně mezi wikipedisty? Myslím si, opravdu velká část lidí, kteří Wikipedii tvoří, že tam je pořád zažitej ten princip, který opakujou učitelky třeba na základce na střední škole, že skutečně jako, že tam jsou chyby a aby se jako nestahovalo jenom tak do referátu, což si myslím, že je i do velký míry daný třeba tím, že ti učitelé těmhle větama, kterou si myslím, že jako slyšeli snad všichni, kdo chodili do školy, když už prostě jako existovala Wikipedie, tak já zatím vidím tu snahu těch pedagogů donutit svoje studenty k tomu, aby vůbec jako se s tím dali nějakou práci. A ta Wikipedie to bohužel tak jako trošku slízává, protože je to skutečně prostě nejrozšířenější zdroj. De facto ve chvíli, kdy, já nevím, někdo by ten text do toho referátu jako vykopíroval, tak v podstatě podle jako autorského principu, tak samozřejmě on jako, když to bude dávat do školy, jak by to měl napsat sám, ale jako ten text jako wikipedistický není nějak jako extra licenčně chráněný, prostě jako ten text se může prostě volně použít. Ale to je prostě přístup, který je, pardon, to je prostě přístup, který je poměrně obsolentní, zastaralý. Řada učitelů na vysokých středních školách začala používat Wikipedii jako vzdělávací nástroj tím, že studenti mohou tvořit sami články a mohou se učit tvořit články tak, aby byly důvěryhodné, ozdrojované, což je mnohem lepší přístup. Ostatně profesor Sokol takhle kdysi bojoval s Wikipedií a nakonec se stal velmi významným wikipedistou. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli třeba v tomhle nedošlo k nějaké změně, jestli nevnímáte. Určitě je to jiný, než třeba když já jsem prostě chodil jako na Gimple, což je nějakých 80 let, dejme tomu. Ale napadla mě k tomu třeba jako ta věc, která se mě osobně jako osvědčila, a je to minimálně pro mě to byl jako argument, jak ta Wikipedie může fungovat a jakým způsobem může mít určitou výhodu proti nějakým jako řekněme
písemným papírovým jako konvenčním zdrojům. Já jsem třeba zjistil při aktivní tvorbě článků o vesměs o osobnostech třeba z 19. století, že díky tomu, že jsou třeba na internetu digitalizované matriky nebo soupis obyvatel hlavního města Prahy od roku 1830 do začátku 20. století, tak já jsem při tvorbě těch článků, konkrétně třeba co se týče údajů data narození nebo místa narození, tak jsem byl třeba schopnej v tvorbě svého článku být konkrétnější než nějaký třeba digitalizovaný a původně písemný zdroj prostě na internetu. A myslím si, že tohle by platilo v celý řadě případů, kdy Wikipedie tím, že je to virtuální, otevřená záležitost, tak je možný, nebo co možný, myslím si, že je vysoce pravděpodobný, že velká část těch článků, tím, že skutečně ty informace se tam můžou doplňovat, aktualizovat, tak je v podstatě velmi jako komplexním nějakým nástrojem k předávání vědění jako takový rozhodně třeba lepší než, dejme tomu, tištěná nějaká encyklopedická knížka, která třeba do 10 let velmi výrazně zastará. No, nebo spousta učebnic, které jsou na tom podobně. Právě ta neustálá permanentní možnost aktualizace Wikipedie z ní dělá zdroj, který může být vlastně neustále doplňován nebo neustále pozměňován právě podle toho, jak se situace vyvíjí nebo jak se poznávání rozšiřuje. A chtěl jsem se zeptat, my jsme se nedávno bavili o tom, že vy jste si jako jedno z těch témat, kterým se věnujete, vybral vlastně v vzdělání nebo vysokoškolsky vzdělané ženy na území českých zemí právě v tom 19. století. To mě přišlo skvělé vlastně zmapovat, které byly ty ženy, které první dosáhly na vysokoškolské vzdělání a vlastně ukazuje to určitou cestu nebo otevírání dveří emancipace v tomhle období. Mně připadá, že právě Wikipedie je ideální pro otevírání takovýchto témat, která třeba nejsou úplně frekventovaná, nerezonují dostatečně v tom veřejném prostoru. Teda je to tak, já jsem vlastně v minulém roce po určitý období jsem zkusil zpracovávat vlastně výhradně ženy, protože jsem se právě v tom uplynulém roce jsem se hodně zabýval právě lidma, kteří žili v 19. století, lidi prostě řekněme, kterých se nějak dotklo třeba národní obrození a zejména teda průmyslová revoluce a řekl jsem si, že vlastně bych to otočil i tímhle směrem, protože to je podle mě to zajímavé, když si člověk opravdu na Wikipedii najde téma, ať už to téma na Wikipedii začne rozvíjet, a znamená, už tam něco je a on to začne nějak vrstvit, anebo tam vstoupí s tématem relativně novým. Já bych řekl, že u těch žen toho 19. století to bylo relativně spíš nový. Já jsem skutečně teda, když jsem zpracovával tenhle tematický okruh, tak jsem právě čerpal hodně z vysokoškolaček, kterých skutečně mezi lety 1900, kdy teda počítáme první absolventku vysoké školy, která vystudovala teda v Čechách, to byla Anna Honzáková, lékařka, do roku 1918, nebo teda 19, kdy bylo teda uzákoněno, že ženy můžou regulárně studovat na vysokých školách. A i vlastně za ty první republiky je tam možný najít první ženský absolventky, buď třeba oboru na celém území Československa, nebo tak to byla třeba první žena na té konkrétní univerzitě. Ale vlastně já jsem se do toho pustil, protože jsem si říkal, tohle to je něco, co mně přijde důležitý a společensky prospěšný, aby tohle to mapovaný bylo. A Wikipedie dobrou polovinu z těch jmen vlastně vůbec neznala. Ty průkopníci nebo lidi, u kterých se může říct, že byli v něčem první, tak o těch se píše dobře. Ale samozřejmě snažím se tam jako vnímat nějakou i, nevím, jestli společenská potřeba není moc silný slovo, ale skutečně psát o tom, co mám pocit, že je potřeba na ty Wikipedii zpracovávat. No. Právě si zeptali si v rámci toho týmu Wikipedistů v České republice existuje k tomuhle i nějaká větší koordinace
jsou třeba nějaká slepá, nějaké slepé skvrny české Wikipedii, jestli k tomuhle vlastně koordinovaně směřujete, nebo jestli je to skutečně jako velmi spontánní aktivita jednotlivců? Myslím si, že od každého trochu. Wikipedie nabízí autorům zobrazit si seznamy a různý, řekněme, metastránky, to znamená stránky, které nejsou úplně článkama. Konkrétně třeba existuje na Wikipedii seznam, poměrně fascinující, který ukazuje, kolikrát jsou to prostě vypsané výrazy na hesla, který ještě nikdo nespracoval a jsou seřazený podle četnosti zmínění v rámci Wikipedie. A skutečně tam jsou nespracovaný třeba hesla, který mají, jo, skutečně to je vrchol toho, nebo jako vrch toho seznamu, a to je několik stovek prolinků do jako do jiných článků. Nikdy jsem nežádal, vždycky jsem si řekl, že ten článek zkusím napsat sám, a vždycky se mi to vyplatilo, protože jsem se něco nového rozvěděl, nebo bylo to pro mě zábavný. Jak velká je ta komunita wikipedistů v České republice zhruba? Těch aktivních autorů, tak to budou, myslím si, jednotky tisíc. Já si myslím, jestli je nás nějaký třeba 2-3 tisíce. Já na Wikipedii momentálně požívám statutu, bavíme se teda o české Wikipedii, s anglickou mám nějakou zkušenost, ale na ty český je toho teda teďka výrazně, výrazně víc. Takže bavíme se o český, o té světový, přiznám se, tam přehled moc nemám, ale skutečně těch aktivních uživatelů, který napíšou jeden, já nevím, třeba jako 2-3 články za rok, tak je skutečně jako několik jednotek tisíc, nebo lidi, kteří třeba dělají nějaký dílčí úpravy, prostě něco jako doeditovávají. Já jsem potom zařazený do skupiny prověřený uživatel, což je jakýsi vyšší stupeň prověření, že prostě ta komunita viděla, že já nevím, to bylo v době, kdy jsem udělal třeba 250 těch nádraží, a tak si toho někdo všimnul a přeřadili mě tady do toho. A těhle těch prověřených uživatelů je nás v České republice zhruba 700. Co vím, tak ve Wikimedia Česká republika, což je právnická osoba, přes kterou česká Wikipedie funguje, tak tam se pohybuje nějakých 8 lidí, pokud se nemýlím. To jsou lidi, kteří v podstatě dostávají určitý peníze za to, že pro Wikipedii pracují. Všechno ostatní je vlastně dobrovolnický. A ještě možná bych jako zmínil, a to je, myslím, docela jako dobře vidět, nebo když člověk třeba pravidelně sleduje, což mě už se teda děje, když člověk pravidelně sleduje ten list těch nově přidaných článků, tak opravdu zjistí, že se tam opakuje, dejme tomu, 20 jmén českých wikipedistů, a to jsou opravdu ty nejaktivnější přispěvatelé, který mají kolikrát prostě přes 1000 jako kontribucí, nevím, kolik ani český rekord, ale to jsou opravdu prostě lidi, kteří to dělají ve velkým. Jsou to lidi, kteří mají svoje témata, ví, co je přesně jak jako zpracovávat. Myslím, že i jako ví, jak to dělat jako rychle, efektivně, aby s tím člověk třeba neměl tak velkou práci. Takže opravdu řekl bych, že jako troufnul bych si říct, že je tady třeba nějaká určitě třeba stovka lidí, který na tu Wikipedii chodějí obden. A trouf bych si říct možná, že minimálně ty poslední 2 roky se k ním můžu počítat. Jo, tak my za to děkujeme, za to, že to děláte, jak vy, tak vaši kolegové. A bohužel náš čas je omezen zhruba 15 minutami, takže nyní musíme končit, ale určitě se k tomu ještě vrátíme, protože téma Wikipedie a i určité výjimky, kterou má česká Wikipedie, to je editor, který umožňuje překlápět do češtiny články z anglické Wikipedie, umožňuje rozšiřovat možnost využití tohoto nástroje skutečně významnou měrou. Takže a na tohle ještě jednou díky vám i kolegům, přeju vám všechno dobré v novém roce a s vámi, vážení diváci, se budu těšit zase příště na viděnou. Takže na viděnou. Děkuji a loučím se. Díky. Thank you.